Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody. Vždy takto druhého v měsíci tu máme další díl naší pravidelné videosérie, ve které přikupujeme etf do portfolia za 5000 korun měsíčně. A i dnes to nebude výjimkou, takže pojďme se tady podívat, jak si aktuálně to naše ETFové portfolio vede plus co dalšího tam přikoupíme. V krátkosti znovu připomenu, o co se jedná, ta zkrátka ETF znamená Exchange Traded Funds, jde tedy o fondy, které se Jednoduše prodávají na burze, tak jako běžné akcie, kliknutím myši tedy rychle nakoupíte nebo prodáte. A výhodou je také to, že oni pasivně sledují nějaký index, to znamená, že ta zpráva je velice jednoduchá a díky tomu mají ty své roční poplatky velmi nízké, mohou to být hodnoty menší než půl procenta. Těm poplatkům se říká total expense ratio a označují se zkrátkou TER etf jsou vynikající nástroj pro někoho, kdo nemá čas zabývat se vyhledáváním jednotlivých akcí nebo investic a zároveň chce být investovaný v rámci celého třeba akciového trhu nebo nějakého indexu sektoru. Takže pomocí etf dosáhne tedy velmi rychlé a okamžité diversifikace. Pokud se tedy podíváme na to, jak si vede portfolio, tak jeho současná hodnota teď na začátku března roku 2023 je 4025 euro a celkové zhodnocení minus 3%. Toto portfolio jsme tady spustili a stavíme ho od června roku 2021. S tím, že tady největší pozici tady má podle celkové tržní hodnoty toto ETF, které se zaměřuje na globální akcie rozvinutých trhů. Na druhém místě tu máme sektorové na mikročipy, polovodiče a na třetím místě tu jsou potom vycházející trhy Emerging Markets. Nebudeme to prodlužovat a pojďme tady vybrat něco, co bychom mohli do toho portfolia přikoupit. No a protože nám za poslední měsíc v rámci indexu S&P 500 vyklesal sektor utilit, vidíte, jak je pěkně červený, tak přemýšlím o tom, že právě tento sektor bych přikoupil. A tady už ho máme a je to iShares od BlackRocku pojmenovaný jako S&P 500 Utilities Sector. Na tomto grafu uvidíme jak se vyvíjí ten samotný index těch utilit, včetně toho iShares ETFK. takže obě dvě ty čáry se vlastně překrývají, to znamená tedy, že to ETFko ten index dobře kopíruje. A tato tabulka nám udává základní údaje o tom ETFku, zde máme i syncode, pod kterým ho najdeme, Tady vidíme ten celkový poplatek Total Expense Ratio, v tomto případě je to 0,15% a tady vidíme způsob, jakým je distribuována dividenda. Je to takzvaně akumulační ETF, takže ho automaticky tu dividendu samoreinvestuje a vy nemusíte nic řešit. Tabulka Holdings nám vypisuje všechny podniky, které v rámci toho ETF najdete, je to index S&P 500, to znamená, že ten počet je tam celkem omezený, dohromady asi nějakých 30 společností. S tím, že na prvním místě je tady s největším zastoupením téměř 15% Next Era Energy. Druhým podnikem je Duke Energy Corporation, Southern Company a spousta dalších menších. Tento graf nám ukazuje rozložení podle typu utilit. Na prvním místě to jsou tzv. electric utilities 64%, to jsou čistě elektrárenské společnosti. Dále tu máme multi utilities, to jsou ty, které třeba řeší elektřinu, vodu i plyn, nebo tady máme čistě zaměřené na vodu, water utilities. Toto ETF -ko tady v Evropě najdete listované na německé burze Xetra nebo také v Londýně. Jako druhý obchod bych tady udělal přikoupení ETF, které už tady máme, a to je na ty indické akcie. Zde je potom jeho profil na tom webu iShares. Já to tady vezmu v rychlosti. Zde máme i syncode, pod kterým ho najdete, poplatek Total Expense Ratio, je tu mírně vyšší 0,65 distribuce dividendy akumulační a tady vidíte, jaké společnosti tam najdete. V rámci toho ETFka, jich tam asi 130 a takto jsou rozloženy podle jednotlivých sektorů s tím, že největší zastoupení tam mají finance, informační technologie, energie, spotřební zboží cyklické nebo každodenní spotřeba toto ETF -ko tady v Evropě koupíte buď na burze Euronext Amsterdam nebo zase v Londýně. Dobrá, tak to bychom tedy měli ty dvě ETF, to na Indii a ten sektor utilit pro index S&P 500 a pojďme si je tady přikoupit do toho našeho portfolia. Jako vždy máme k dispozici těch 5000 korun, které můžeme investovat každý měsíc, navíc teďka máme velkou výhodu v tom, že koruna je silná a euro je levné, Plus nám tam ještě odminula, zůstala hotovost ve výši 82 euro, kterou i teď můžeme využít na ty nákupy. Dohromady tedy máme asi nějakých 294 euro. OK, já jsem si tady tedy mezi tím přidal ty pozice do toho našeho portfolia. Tady máme to etf -ko na ty indické akcie, přikopil jsem pouhý 10 kusů, nechci teďka dělat velký nákup. A to samé platí i pro to nové etf -ko na ten sektor utilit. SNP 500, také pouhých 10 kusů. Já si totiž myslím, že v budoucnu bychom ještě mohli vidět období, kdy ty akciové trhy budou levnější, to znamená, že by se mohly klidně ještě o něco propadnout. V tom případě bych tady rád měl trochu větší hotovostní pozici, abychom to potom mohli nakupovat za ty výhodnější ceny. Ano, je to trošku takové riziko časování trhů, ale já si myslím, že by nám snad mohlo dopadnout. V nejhorším případě, pokud by se nepropadl celý index, celý akciový trh, tak určitě si myslím, že bychom třeba narazili na nějaký sektor, který by mohl být vynikající příležitost. Dobrá, já si tedy myslím, že pro dnešek bychom to takhle mohli uzavřít. Přikopli jsme tady jedno nové ETF, je to ten iShares na ten sektor utility indexu S&P 500 a ještě jsme také dokoupili trochu té Indie, kterou už tam máme. Ty dnešní nákupy tady nebyly moc velké, s tím, že tady jsme si tam nechali nějakou hotovost, která nám tu zůstane na příště na měsíc duben a budeme doufat, že se ty trhy propadnou. Velká výhoda ETF obecně spočívá v tom, že jsou prostě velice jednoduchá. A nám tedy stačí k tomu přijít, Nakoupit a je hotovo není žádný velký důvod, nad čím moc spekulovat. Já už se tedy s vámi jenom rozloučím, děkuji vám za váš zájem při sledování této epizody, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a brzy se určitě uvidíme u dalších videí. Ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.